Je 10. února 2015 a Péťovi se podařilo výstavu přímo ve Valdštejnském paláci Senátu parlamentu. Zatím je tady ticho před bouří, protože nikde nikdo není. Tatíneček instaluje fotky a já využiju toho, abych tady trošku přiblížila, jak je to tady krásný. Je to tady takový trošku zámek. Takovýhle krásný stropy. Prostor je úplně úžasný. Peťa ustavuje v chodbě místo předsedu Senátu. Zatím tam je ještě je tady všude zhasnutý, protože se teprve všechno připravuje. První návštěvník. Nás prověřili bezpečnostně, takže už tady můžeme zůstat. Je to kulturní dědictví. Takovýhle výhledy tady mají z okna. Krásný výhled na Valdštejnskou zahradu. Tam asi přístup není v zimě, ale z oken je takhle krásný vidět. Tam je kostel svatého Mikuláše a vzadu Petřín. Přichystaný na začátek. Máme tady čas, takže tady ještě nikdo není. A takhle je tady připraveno 12 panelů v chodbě místopředsedů. A Netinka čeká. Takhle vlastně tady jsou ty stojany. Takovýhle jména tady mají kancelář. Dovolte mi, abych tak trochu domácí v této budově uživatel, jeden z uživatelů, vás přivítal na historicky první výstavě Petra Půlce. Doufám, že těch výstav bude u něj i v jiných prostorách více a doufám, že tady zase já někdy budu moct přivítat zase někoho z této hradu města, které, jak moc víte, nebo připomínám, že se stalo mým druhým domovem, že jsem dlouho. Počítal jsem to teďka, můžu to spočítat, ale byly to desítky let, co jsem na tohle žil, viděl, taky jsem tam starostoval chvíli. A takže ta krajina nebo vůbec celý Porolický přirostl v srdci, jedním domovem samozřejmě, kde se rád zastavují a kde se rád setkávám s lidmi, s kterýma znám. A jsem velice rád, protože jsme se s Petrem Půlcovým neznali dříve, nebo já jsem viděl samozřejmě o koho jde, ale tak jsem velice rád, že ta nová generace a těch patriotů v tom Letohradě zase znovu se obnovuje, protože my jsme se trošku na tom, v tom 90. roce zakládali a vlastně to bylo taky působení kdysi
Perku ještě ten krešovací spolek a potom další skupiny lidí, kteří se snažili rozdést kulturu v Letohradě, tak to byla pořád taková parta, trošku starší. A já jsem teď velice rád, že tu štafetu přebírají takové mladý sympatický lidé, jako Petr Pulec, protože se dívá zase na to město a na tu krajinu jiným způsobem. A fotografové jsou lidé, kteří se umějí dívat a umějí taky vystihnout světlo a umějí vystihnout prostě ten motiv a to, co se nám třeba líbí jako takhle ze široka, tak oni ukážou detail, ale jenom zjistíme, že ten detail je skutečně, že má svoje kouzlo a že to je skutečně umění. Trochu bych si říct, že dobrá fotografie je samozřejmě vrcholové umění, protože to je pohled toho člověka na svět, který je jenom v tom jediném okamžiku a teď ho někdo zachytí. A já jsem velice rád, že jsou lidi, kteří se umějí dívat takto na svět, protože to zkrášují a protože ten náš svět a ten náš domov nebo místě, kde jsme doma, nám zlišťují a dávají ke vzpomínkám. Takže z toho důvodu jsem rád, že jsme mohli využít prostor tady v Senátu a uspořádat pro letohradského fotografa zde výstavu, takže vás všichni vítám, předám slovo autorovi a možná ještě nejdřív bude mě první složku, bude nejdřív bude mě. Já kolega Tomeš, ale teď jsem zapomněl jsem. Jordan Tomeš, ten zapomněl na přesně. Takže v netradičním prostředí na galerii předsedu Senátu budete slyšet ode mě vystoupení. Zahrát několik svých skladeb. To je naša takovou náhodou a myslím, že se ani neznali tyhle ty výstavy. Takže ty ceny měl takovou kurva vlastně. Pojďme se kurva. Bez mění dům.
vznikla tato píseň. Okamžiku, kdy člověk musí skloubit několik věcí dohromady.
hraje v tom úlohu čas a světlo. A tyto dvě proměnné jsou velice důležité pro to, aby vznikl snímek, který nemá jenom dokumentační charakter, ale který má i nějakou hlubší uměleckou hodnotu. Petr Kus to umění má zachytit dané věci ve správném okamžiku. Když jsem jeho první výstavu uváděl v roce 2013 v galerii IFKO v Letohradě, asi by mě opravdu nenapadlo, že za dva roky de facto budu uvádět jeho výstavu zde v Praze ve Vlačnickém paláci. I to o něčem svědčí. Já si myslím, nebo jsem o tom přesvědčen, že to rozhodně není náhoda, protože až potom fotografie Petra Kuse uvidíte, zjistíte, že jeho pohled na ten svět a umění zachytit moment je opravdu nesmírně originální. A myslím si, že určitě oceníte i to zpracování jeho fotografií. Za zmínku určitě stojí to, že jeho úmluv a vstřícnosti využívá třeba i město Letohrad, pro které fotil takové akce jako Mezinárodní hudební festival v Letohradě, jednou z takových opravdu hodně navštěvovaných akcí, nebo akcí, která měla velký ohlas do přivítání olympionika na Ondřeje Moravce na našem letohradském Václavském náměstí. A potom fotil takové akce jako právě třeba ten hudební festival, takže na jeho fotografii můžete zahlédnout takové osobnosti jako třeba Lianu Demeterovou, Jiřího, nebo kde chcete-li, Juru Pavlicu a další. V čem tkví kouzlo a tajemství Petrova umění? Asi v tom, že je naprosto svůj a dokáže zachytit i světlo tam, kde leží stíny, a naopak dokáže krásně vystihnout a svým způsobem pojmenovat stíny tam, kde leží pouhé pozlátko dnešního komerčního nazírání. Myslím si, že jsem v kostce řekl o Petrovi asi tak vše. Jenom bych dodal, že z jeho fotografií určitě poznáte, že obrovským jeho koníčkem jsou hory. A to nejenom hory za tím fotoaparátem, ale hory s veškerým prožitkem, který k horám patří. Takže já jenom Petru Kuncovi popřeju dobré světlo, hlavně zdraví a podporu rodinného zemí. Panu Šelarovi poděkuju za záštitu, že na tu akci převzal. A vám všem přeji příjemný kulturní zážitek. Samozřejmě, to je výstava. Moc děkuji panu Šelarovi, nebo už tak senátoru, ale samozřejmě to je přednější. Děkuji za pozvání. Celá ta záležitost je pro mě teďka takový obrovský vákuum a předěl. Včera jsem ještě výstavu měl neobnovím a najednou jsem v senátu. A mě se ta výstava nečetně připravovala, ale nějaký člověk přesně nevěděl, jestli to bude nebo nebude. A dneska stojím tady. Děkuji Martinovi pro úvod. Děkuji Jordanovi za skvělou kytaru. My se známe opravdu chviličku, byla to náhoda, ale já myslím, že náhody nejsou. Prostě jsme se měli potkat, jsme se potkali a někdo mě přišel, že je to tady dál. Když to bylo prostě určitě s problémy a s nějakou nervozitou, děkuju moc, že jsi přišel. Ještě se určitě uvidíme, takže mám spousta věcí, které mě napadají. To uslyšíme hlavně, takže máš před sebou určitě nějakou skvělou budoucnost, to vidím, protože to chytá, že se rozleje a baví tě to. Já jako to ocení, mě by nenapadlo, že se to tak nějak posune, ale já si myslím, že to říká i Jirka Mikiska, který jsme udělali spolu výstavy, to byl úplně první společný, tak kdo neumí nějaký umění, neumí malovat, tak fotí. Tak
Takže mě to prostě baví moc, já trošku jsem tomu propadl, ne určitě trošku, je to velký průměr velikosti. A samozřejmě, že prostě něco člověka baví, takže by to asi člověka mělo nějak naplnilo posunout a mělo by to tím vidět, než třeba v podzimu do práce, které baví. Měl by tam být nějaký kontrast, když to není za peníze, určitě za peníze není. Takže ten posun, já jsem strašně rád, že jsou tady kamery, natáčí a fotky, protože mě to dojde až třeba zítra nebo pozajítří, co se vůbec jakoby stalo, protože člověk je součást samozřejmě toho tý celý velký věci a dojde mu to za nějaký týden nebo třeba zítra, se člověk probudí a zjistí, jako kam se to posunulo, ale je to jenom díky tomu, že to strašně miluju. Samozřejmě, že je to zázemí v mý rodině, tady manželce moc děkuju za všechno, že prostě trpí ty moje ty koníčky a určitě záležitosti, které jsou okolo mezi díky tomu zázemí a manželce a dalším okolnostem, které s tím souvisejí. Takže moc vám všem děkuji za návštěvu, že jste přišli. Já jsem tady opravdu samozřejmě sice na návštěvě, ale jsem rodák ne z Králí, ale narodil jsem se v Praze Podolí. Přišel vlastně zpátky na místo činu. Jsem nepřipraven. Ne, nevím. Moc děkuji za pozvání a všem přeju příjemný zážitek. Ještě jednou Martinovi a Jordanovi. A děkuji za pozornost.
simulaci, tu známou olympijskou formuli, že výstava je zahájena. A prosím vás, nezapomeňte také na malé občerstvení, to znamená, tady k dispozici sklenička vína, voda, malé občerstvení můžete konzumovat a samozřejmě můžeme lehce konverzovat a prohlížet si fotografie a strávit tady zbytek dnešního podvečera v této příjemné atmosféře. Takže tím je to zahájený. Jsem vracel z běžek pod Dolní Moravou nebo pod Králičákem a když jsem měl autem, tak jsem se ohlídl a všiml jsem si, je to nevelký strom zase tak, ale vyházel úplně úžasný nádherný stín. Je to focený obyčejným kompaktem, ale byly tam i ty mraky. Prostě ten stín mě úplně uchvátil, jak je krásný polodin a přesně to přišlo ještě na ten střed. Takže to, ta fotka samozřejmě tady není v paspartě, tak jsem ji chtěla aspoň jakoby tady uvíst, tak jsem to zapasoval tam do toho psaní. Takže od nás kousek od studeného zimní krajinka. A to je fotografie, kdy jsme byli na jedné vernisáži mý kamarádky v Broumově. Není to z Prahy, ale když ty lampy jsou všude stejný, tak je to prostě takový cvak, ale docela se to povedlo. Mně se ta fotka strašně líbí a i tou paspartou se dostala trošku někam jinam. Ono to hodně zapůsobí, nebo ta fotka vypadá jinak, když je pěkný paspartě. Tu fotku to posune někam dál, takže taková stínovka s náledovka z Dolomova. A proč tam nejel, že já jsem tam věstný? Já jsem tam věstný, jak tam se mnou Jirka, jasně víc, tady je on jsem tam. Jsem nacvakal strašně fotek loni v létě, když jsme byli tam dovolený a každý si myslím, že tam najdete Pinokia, nebo já jsem to tak nazval, že tam prostě ten obličej s tím dlouhým nosem je. Někdo tam vidí jenom tu lampu a tu stínový lampy, ale ten silueta toho obličeje s tím ostrým nosem, takže je to Pinokio. Není je tam stín a český kruhlo. Jsme nebyli. Je, protože ten červený bůh, který je na nádraží na zámku, tak už tam není, je zkrácený, je to fotografie poměrně stará, už je to zimně a dole, tohle to je obrazovka v Louži, tak už tohle je to parka, to parka vypadá, ale Odraz je to ukrývá. Tak mi tam něco. Jo, něco jo. Kousek pod tím je Cirman. Trošku Makovice z té cesty, kde já poměrně jezdím, protože jezdím za mamkou do Červený Vody a do Králík na barák. Tak tohle to je kousek vlastně, kde byla ta stínovka na začátku od toho studeného, tak je to kousek nahoře, kde je kříž takovej, odpočívadlo a chodil jsem tam v makovém poli, samozřejmě jsem tam nedělal jiné věci, jak se může namítat, ale tohle není inscenovaná. Co jsi tam dělal? Opravdu Makovice takhle byly při u sebe na tom poli a každý hodí v tom symboliku, v tom, co jsem viděl já. Jo, takže tam je, no, takže tam krásně byli u sebe a tahle ta chodba, která je takový pro mě konečný prostor, protože ten prostor samozřejmě nepokračuje, takhle velehra a to jsou ty nový ambity, které jak je jaké bazilika na velehradě, tak jsou nový ambity a to je ta cihlová podlaha. A tohle to je první cvak, je to zimní fotografie, když loni vlastně byla taková zvláštní zima, je to v Žambereckém parku, krásný strom, pocený jedna štěžkou a sigmou. A tady dole, jak Martin zmínil na první výstavě vlastně v Letohradě, jsme připravovali spolu obal na knížku, tak jsem se mu nabídl, že budu mu prostě tu obálku nafotit. A tahle ta fotografie je ke knížce Literáti na trati, kde vlastně publikují své básně a povídky lidi, kteří jsou nádržáci a píšou a mají to jako koníčka, tak se vydala knížka, která se křtěla na hlavním nádrží v těch krásných reprezentativních prostorách, v těch stavokách vládí, kde jsou vlastně čekárny, když třeba odjížděl Masaryk, tak to je nějaký jaštěvě, úžasný nádherný prostory, tak tam si tak Když jsem se dělal na titulní stránce, tak jsem se vrátil. A potom jsem se dělal
byla moje mamka, takže se pomyslně se ta knížka kníla a tam mě nádherně vracel zase i když papírový podobně zpátky do Prahy, takže zastavení nám. Strašně rádi do Říma. A mě úplně uchvátil Panteon, samozřejmě, že jsme byli ve Vatikánu, chrámu svatého Petra v Bazilice a tam to na vás samozřejmě dýchne, ale když jsem přišel do Panteonu, tak prostě tam je něco víc, je to samozřejmě nejstarší stavba s betonovým stropem de facto, úžasná a podařilo se mi tam prostě takový obyčejný cvak, trošku dynamický s tím holubem, i když třeba někdo řekne, že tam zakrývá to nejhezčí, ale pro mě já tam zase vidím něco jiného, je ta tekoucí voda. Je tam maličko jediná úprava, kterou je, moc se mě tam nelíbily jedny dva lidi, kteří tady přímo vyčuhovali, tak jsem jenom umazal hlavu, jo, prostě to se přiznám, ale na internetu to publikovaný tak není, takže... Ale tam ty lidi samozřejmě se hodně motají, nebo je tam poměrně hodně turistů, takže oblíbené místo a taková zase úplně protipol, které je mýmu srdíčku nejbližší, protože jsem těch přes 22 let bydlel vlastně v Králíkách pod Králíckým sněžníkem a na Králíckém sněžníku, kousek pod ním, vlastně byla bývalá Lichtensteinova chata, která patřila Ráj Vysoký Mýto, pak vlastně byly nějaký problémy, tak nechali ji zbourat, ona je úplně asi nevyhořela, ale prostě nějak byly tam nějaký problémy. Je to škoda, jsou tam po ní základy a nedaleko té vlastně chaty je pylon, takový zvětralej a je tam soška sluněte, takže tohle, co vidíte, je to vzaný vlastně přes ty základy. Ten pylon je poměrně vysoký, asi takhle, lidi na to lezou a už nemá ani voce, ale když se podíváte na stránky, budete hledat Králický sněžník, který je mimochodem vlastně náš třetí nejvyšší vrchol v republice. Málo kdo ví, že Králický sněžník je takhle vysoký, každý zná Sněžku, někdo zná ještě Pradět, ale asi nikdo neví, že Králický sněžník je třetí, takže Sněžka, Pradět a Králický sněžník máme tři nejvyšší vrcholy. Takže je to vlastně na pomezí Orlických hor a Jeseníků. Takže socha slona pod samozřejmě není to úplně na vrcholu. A nedaleko, ještě další věc týhletý sošky, je pramen Moravy. Takže kdo je patriot Moravy a je Moravák, tak na Králickým, respektive pod Králickým sněžníkem pramení Morava. Nedaleko potom je ještě Klepí. Tak tadyhle na začátku nahoře je Itálie, moje prostě srdíčko, já už tam bych řekl, že jezdím skoro jako domů. Minulou sezónu vlastně ne, teďka zpátky, ale minulou sezónu 2013-2014 jsme s bráchou tam byli a ze Strejdou jezdíme do Santa Caterina a budeme jezdit vlastně celý Santa Caterina a Pizzo Trestero. Moje takový prostě srdíčko, kterou strašně mám rád, tu horu, je mi strašně sympatická, je tam úžasné lyžování, nádherný, ne jako tady. V republice opravdu si tam zaližujete, takže doporučuju, když někdo chce lyžovat, vyjeďte ven. A ta cena, když potom děláte nějakou cenu prostě mimo sezónu, vyjde vám to, ne, ale třeba i hlavně, co opravdu si zaližujete, nemusíte čekat fronty a sjezdovky tam jsou borby, a skvěle to dlouho. Takže Santa Caterina Itálie, s rydíčkou opravdu to tam miluju a kolikrát jsem si říkal, že bych se tam rád tam zprášil, ale to přebíhám samozřejmě. Říkal půlku tady a půlku na Kraličáku, takže rozprášil. A tohle ta fotka samozřejmě, kdo zná tu krajinu naší, tak jak jsem mluvil o našich horách, Sněžka, Pradět a Králický sněží, tak Sněžku tady nemám, ale je zachycený Pradět. A tohle to je takový zvláštní cvak, byla úžasná inverze, já jsem ráno koukal na webkamery, které je na Suchým vrchu. Popadl jsem autofoťák, jel jsem rychle, je to během nějak pár minut, za 20 minut jsem byl nahoře a byla úžasná prostě peřina, nádherná inverze, zvláštní barvy.